Kluci z tebe, já vám to tady takhle předám. Jo, tady to takhle máte. A vy jste byli v tom minulém roce strašně úspěšní. Tak teď chci slyšet, co budete dělat v tomto roce. Jak to budete mít? Jelikož jsme v tom minulém roce byli tak úspěšní, tak teď tenhle rok budeme znovu úspěšní. A to znamená, že se půjdete pro další červený ESA, nebo co chcete? No musíš nejdřív něco udělat, tak aby jsi pro to mohla jít. Takže my se budeme snažit udělat novou desku. Budeme se ji snažit udělat dobře, plnou hitů, aby se to dobře prodávalo, aby se dobře telefonovalo, aby jsme si zase něco hezkýho odnesli. No. Hlavně to chceme udělat na jaře už, aby na léto lidi měli co poslouchat. Když vyrazí někam za hranice všedních dnů. Dobře, a když vás budu chtít takhle jako vidět naživo, kde, kdy, proč? Dívat v Teplicích většinou, tak přijeď, než tak. Dobře, a když vás budu chtít slyšet koncertovat, koncerty jsme se dohodli, že uděláme asi na podzim, někdy okolo září, říjen, že bychom vyrazili, jestli nám to vyjde, jestli budou texty, jestli bude muzika právě, od toho to všechno se odvíjí. Dobře, a co v tom soukromém životě? Taky byste třeba něco měli říct, co plánuješ v tom soukromém životě pro tento rok? A plánuju se oženit. A ty? Já už jsem dávno ženatý. Já tohle neplánuju. Už neplánuješ nic? Ty? To jsem něco von. Takže seš... Ne, ten první. Takže zase oženit, jo? Taky oženit? Ne, já už bych se neženil teď, já už jsem ženatý. Jo. A už by to neudělal první. Ne, já plánuju, pro mě, já potřebuji napsat ty texty hlavně. Texty? Protože to je... A pak se oženit? Ne, já jsem už... Jo, ty už seš, jo, dobře. Pepo, ty uveď váš klip, jo? To je hezký, že se si nezeptala, co budu dělat. Takže já nevím, ale jaké, jestli to bude šaman nebo pohoda, ale tak si dáme, když tak pro jistotu oba. Jak to tam nadspal. Bude to prostě pohoda a kabáky.